Ahoj, já jsem Alena a tohle je asistent Dan. Dneska si ukážeme úpravu polohy těla v lůžku. Zásadou číslo jedna je zastavit si postel tak, aby nám neujela i s člověkem. K fixaci používáme nohu. Nyní si upravíme polohu postele na svou výšku, tak, abychom se zbytečně neohýbali a neničili si záda, asi v této velikosti. Většinou, když manipulujeme s klientem, tak urovnáme postel úplně narovno. Důležitá je také komunikace klienta a sdělit mu, co budeme kolem klienta provádět, jaké úkony. Také se můžeme doptávat na to, jak se dnes cítí, abychom věděli, jaké máme možnosti. Vysvětlíme mu postup, jakým budeme postupovat. Nyní si vytvoříme místo pro polohování, takže si klienta posuneme k sobě, aby jsme vytvořili prostor. Tak, dáme si ruku od těla, aby si klient nepřilehl, druhou ruku přes břicho. Pokrčíme nohu, kterou máme u sebe, a jedním úchopem za koleno a druhou za rameno si jednoduchým způsobem klienta otočíme. Můžeme použít k fixaci pomůcek, které jsou běžně dostání ve zdravotnických potřebách. Zde se jedná o polohovacího hada. A stále kontrolujeme klientovi dýchací cesty, aby nedošlo k udušení klienta tváří v polštáři. Fixujeme místa, která se sebe dotýkají, kde můžou vzniknout proleženiny, dekubity, tam, kde se kost dotýká kosti, to znamená oblast mezi kotníky, mezi koleny. Tak. A stále se doptáváme, jak se klient cítí, jestli je mu ta poloha těla příjemná. Nyní můžeme použít i věci, které máme běžně doma, to znamená obyčejnou deku, a řešíme umístění rukou klientovi. Dáme deku proto, aby měl ty ruce pohodlně položené, a v případě, že se spodní ruka dotýká madla, můžeme tam dát kus té deky nebo polštáře, aby ta ruka nebyla zbytečně zatížená a aby nebyla třeba studená od madel, někdy jsou i z kovu. Spravíme si polohu těla tak, aby se nám nevrátilo zpátky, zjistíme, zda je správně zafixován, a doptáváme se ho, jak se cítí. Opatrně s polohovacími pomůckami vzhledem k tomu, že se jako vnitřek používá polystyren, který se používá při zateplení, takže pokud přikrýváme klienta, musíme kontrolovat, zda mu není příliš teplo. Současně zkontrolujeme právě ty dýchací cesty, aby neměl klient zabořenou hlavu v polštáři. Veškeré další informace najdete v brožuře Pomáhám, ale kdo pomůže mě, kterou vydala Charita Vyškova.